Dobrý den, dneska vám řeknu rychlý recept na sirup z bezového květu. Na kvalitní sirup je nejdůležitější mít dobrou základní surovinu, tedy bezové květy, ideálně nastříhané někde ve volné přírodě, rozhodně ne někde u silnice nebo ve městě. Na 5 litrů sirupu budete potřebovat 30 až 50 květů, záleží na jejich velikosti. Květy by měly být čerstvě rozkvetlé, to znamená, že tam máte ještě pár kuliček, které jsou nerozvité. Dále budete potřebovat 3 dobře omité biocitrony, 2 z citronů oloupejte a všechny 3 nakrájte nahrubo a namačkejte do skleněné nádoby. K citronům přidejte květy a vše zalejte čistou, schlazenou, převařenou vodou. Nádobu uzavřete a vložte ji na 24 hodin do lednice. Poté nálev vyndejte a sceďte ho přes scedník a plátínko. Do nálevu přidejte 3 kg cukru a 30 g kyseliny citronové. Za občasného míchání přiveďte sirup těsně k bodu varu, poté odstavte a rovnou nalijte do předem vysterilizovaných sklenic, které okamžitě po naplnění zavřete a nechte vychladnout. Takto připravený sirup vydrží v běžné pokojové teplotě minimálně rok. A pro další rady odběr je tady.